Přeji dobrý den, vítám vás opět ve hře SnowRunner u dalšího dílu z britské Kolumbie. Stále se nacházíme na první mapě Duncan Bay, ještě na pár úkolů a zakázek nám tady zbývá. No a dnes se pustíme tady do úkolu mimo trasu, kdy máme pozbírat a dovést na to nádraží 4x zlato. Takže já to tady nastartuju do Derio a rovnou jsem tady u prvního trezoru, nebo jak to říct, takže dáme aktivovat kotu, naložíme to. Samozřejmě na auto se mi to bude nakládat dobře, na vlek už poněkud hůře, budu si to muset nějak postavit šikovně, ale však to nějak zvládnem. Tak. No a samozřejmě to nebude dneska jediný úkol, mám tady to připraveno víc, protože nepočítám, že bych s tímhletím strávil nějak strašně moc času. Tak dáme opravit jeřáb. Pojedeme k dalšímu trezorku, který je hned tamhle. Budu muset couvat, to se mi nelíbí moc, ale co mi zbývá? Ještě popojedu víc. Tak, znovu dáme aktivovat kotu. Ovládání jeřábu a naložíme druhý trezor. Balit to zatím nebudu, nemá to smysl, abych to balil po každém trezoru. Zabalíme to, až to bude mít naložené všechno. Teď to vážně postrádá smysl. Tak, dobrý, dáme znova opravit řáb. No a teď teda to musím kus odcouvat. Samozřejmě v mém podání není nic moc, ale snad to ten kousek, co potřebuji, dá zvládnout. Tak, to by asi mohlo stačit, si myslím, tady už se mezi ten strom a šutry snad vejdu nějak, nebo tady můžu pokácet tenhle ten stromek. No a teď už teda musím nakládat na vlek, což bude trošičku složitější. Ale ne nějak drasticky, takže já se asi posnul a tam. Já jsem myslel původně, že tam dosáhnu obouma těma trezorama do toho vleku, ale evidentně nikoli, ale stejně to nevadí, si to můžu postavit nějak mezi, no tady zrovna není moc rovnej terén, tak já radši s tím zase trošku couhnu, dám odpojit vlek, no teda ten se odpojil hezky, no. Tak to jsem si to teda zrovna nepředstavoval, no ale tak co. Ale neklouzej se, já potřebuji, abys tam běl, víš, nahoru, a ne, abys tam kolouzal, tak. Tak, tady bych to chtěl trošku stáhnout dolů, aby to nestálo tolik. Tak, to bude lepší. Tak, dáme aktivovat kotvu. No a naložíme tento, pak přejedu a naložím ten poslední a pak už to jenom svést dolů k nádraží. Říkám, není to nijak těžký úkol, pochopitelně. Měli jsme tu těžší a počítám, že tu i těžší ještě budeme mít. Myslíte, že tam dosáhnu? Já teda doufám, že jo, ale spíš zajímavý, bych čekal, že to zlato bude těžší, teda. Tak, dobrý, opravit jeřáb. No a popojedem teda ještě tamhle z druhé strany vleku.
Tak aktivovat kotvu naposledy, doufám, pokud to nikde nevyklopím po cestě. Bereme poslední trezor. Nepípej pořád, já vím, že jsem zapomněl zařadit. Teda vyřadit spíš. Tak. Trošku doleva. Tak, dobrý. Máme pravý jeřáb. A světla nepotřebujeme asi, no to... Už tam takhle bimbá ta bojí, nevím, od vleku, už přestala. Takže to připojím, zabalím, otočím a můžeme teda ne na bok, pokud možno. Připojit. Zabalit náklad. A můžem, pokud se odsud dostanu, se vydat zpátky. Je to hnedle těžší, jak se to zabalilo. Ale co s tím nadělám? Prostě... Jestli jsem to neměl zabalit, teprve až se dostanem na nějakou pevnou cestu, tady se pěkně bořím. Tak. Dobrý, myslím, že už jsem se chytnul. Tak, já ještě je zastavím, nebo kudy tudy. Kudy tudy, nejkratší je to samozřejmě tady, ale taky pěkně mizerná cesta, no ale asi stejně tudy pojedem. Takže asi tady dám značku, abych náhodou nejel nikam jinam. Tady zahrabal za tu chvilku, teda kamaráde, to se mě trošku zaskočil. Jsem to tady prostě mimo veškeré cesty. Budu doufat, že narazím na nějakou překážku. Paliva moc nemáme, ale to nevadí, protože mám ještě kanistry na střeše. Nehrozí, že by mi nestačila nafta. To vlastně ani jinudy jet nemůžu, tamhle kolem té tavárny nemůžu, tam já nemám opravenou ještě tu cestu, takže bych musel jet až úplně dolů tam do té okřiny. Což je další úkol, co bych dneska rád udělal, otevřel tam tu cestu, ale nevím, jestli to zvládneme a kolik toho zvládneme případně. Každopádně, dokud nedokončím tento úkol, nemá smysl, už jsem tam takhle pěkně kloní. Dokud tohle nedokončím, nemá smysl se pouštět do ničeho dalšího. Asi trošku musím pomaleji tady, evidentně na háčku to nevyrabe. A teď už zase můžeme trošičku zrychlit. No a tady bohužel nastává takhle plazení se bahnem. To bohužel tady není zrovna žádná super cesta, ale co se dá dělat. Jo, mimochodem tuhle cestu, nebo tuto cestu bychom měli absolvovat, pokud bych chtěl vést tu rouru, nejkratší cestou. A já se obávám, že si to odpustím a radši pojedu jinak, protože tohle se mi nelíbí, nebo... Nějak se mu nechce. Tak zaber.
takový výkonný auto a ono se s tím stejně neví rady občas. No, vlek tam teda je pěkně nakloněný a teď já samozřejmě koukám na vlek a se jedu někam, kdo ví kam. Tak tady musíme přes nějaký skály ještě přejet, což taky není zrovna ideální cesta. Tak. No a plížením, vplazením vpřed, dále a dále. Trošku nám to potrvá, jednak to auto není žádný rychlý. I když teda pořád asi je rychlejší než ten velký Kenworth. Jej, co mi to tady pěkně naklonilo. Ale hlavně ta cesta stojí za houby, že? Za chvilku asi budu muset dotankovat, jak to tak vypadá, ale raději bych zastavil až na nějakém pevnějším místě, a ne zrovna tak. Tak tady si můžu vybrat, která z těch dvou cest je horší, protože lepší není ani jedna. Aha, tak to jsem si asi zrovna vybral tu horší cestu. Tak zaber. Já vím, že je tady bahno, to mě jako nemusíš zdůrazňovat, ale... Dobrý, už jsme se z toho snad vyhrabali konečně. Tak, takže tady přejedeme nějaký ten potok, či co to je. No, to ani není potok, nějaká zátoka, či co. Hrabeme se dále. Jsem dál na nějaký rozcestí, jo? Tak kudy tudy teď teda. Teď teda doleva, no, projel jsem tenhle úsek, ještě mě čeká toto dolů. Ale to už snad nebude tolik hrozné, když je tam taky hodně bána, co si tak pamatuju. Tak, tady se drž vlevo, nechci do té strouhy. Tak, tady je to asi taky radši vlevo nejspíš, protože tam to vypadá mělčí, tady jsou šutry napravo, tak proč jezdí do šutrů. No, naivně jsem si původně myslel, že bychom mohli stihnout dneska tři úkoly, už si tím nejsem tak úplně jist, opravdě. No, zase tady blátivá cesta. Ještě navíc do kopce. Tak zaber. Teda ale jako jede čím dál hůř a hůř. Já jsem nejhorším samozřejmě můžu přitahovat o ty telegrafní sloupy, ale to, že by se mi chtělo, teda moc ne. Jsem od tebe čekal víc, tam máš 16 válec motor a hrabeš se tu jak v posledním tažení. Tak, no budu muset dotankovat. Jsme teda pěkně vysoko, jak tak koukám, na to, že musíme si jet až tamhle dolů. No ano, tak skočit tady nemůžu, jak si to by asi nedopadlo nejlépe zrovna. Ale ještě kousek, no asi už to nepůjde dobře, tak dotankujeme. Tak. A teď už máš palivo, tak už bys mohl jet.
Už jsme se snad dostali nahoru, no a teď ještě sjet dolů, že? Pokud možno bez nehody. Jak říkám, nejkratší cesta by byla tady rovně dolů ze skály, ale asi nikdo nechceme. Máme krásný rozhled, to je pravda, to musím uznat. Trčíme na tu tráhu doprava, si myslím. Aha, já jsem říkal na trávu, ne do stromu, víš, to je trošku rozdíl. Počkej, ale já zatáčím, ale zatáčím doleva, tak jak to, že jedeš rovně? Jsme si nedohodli, víš? Musíme to s tou rychlostí z kopce přehánět, jinak bychom se mohli dočkat nemilého překvapení. Tak, ještě tady projedem tu vodu a jsme na asfaltu už. No a teď už stačí jenom sjet ten kus asfaltky, teda tam je kus vyplavený dolů a jsme na nádraží. Palivo mi vyjde tak akorát nějak. A tady pozor, tady je někde ta jáma, tak jak tam nezalítnu. Aha, není, to si pletu s nějakýma jinýma kládama. To bylo vlastně na té cestě na pilu, jo, já už chápu. Tak, takže ještě tady přeskákat tohleto. A máme vyhráno. Pomalu, prosím tě, nerad bych to tady ještě musel sbírat. Dobrý, dobrý, dobrý. No, teď už jenom přejedem most, sedem dolů a jsme tam. Takže tím budeme mít první úkol dneška hotový, no a ještě minimálně jeden bychom mohli zvládnout. Takže se asi pustím do té roury, protože tam potřebuji si uvolnit cestu, abychom měli k dalšímu úkolu. Jinak bych to musel složitě objíždět, což se mi nechce. Tak. Tak, kam to máme složit? Aha, tamhle, dobře. Takže ještě musím přejet tady na druhou stranu nádraží. Si nevytočím ani takhle, co? No, možná jo. Pokud se tam neschovává v tom křoví nějaký strom, nebo pahý a strom. Já se trefím do závory, jasně. Tak zaber, posledních pár metrů to tady máš. Jo, tamhle máme ještě nějaký ten návěs. No. Tak. Neříkej, že to nebylo zajímavé, tady máš odměnu 15,40 bodů zkušeností 13 000 peněz. Což teda ty peníze tady jsou
velké odměny za ty zakázky, jo. Ale ten pohled se mně nelíbí, proč to tady takhle ta kamera blbne. Vždycky nějaký objekt v cestě a ono to tam pak skáče jak tady trlík. No, tenhle návěs nevím, kam budem táhnout, počítám, že spíš někam na druhou mapu, protože tady jsem neobjevil takový úkol, je tam jiný návěs. Ten potáhnem tady, ale ne dnes tak, takže to tady nechám. A dáme se do dalšího úkolu. Já nevím, jestli se teď zabývat s tou trubkou, asi ne, asi předtím uděláme ještě jedno. A tu trubku si dám až v případě teprve, že bych měl čas ještě. Tady mám zakázku. Kde pak to je? Podporuji lokální podniky. Máme sem na korporátní staveniště dovést jedny kovové trámy, ty naberem tady, nadměrný náklad naberem taky tady a jedny náhradní díly naberem na druhé straně řeky. Tak, tady. Takže chceme, nechceme vrtnou soupravu, nadměrný náklad chceme jeden. A chceme na auto kovový trámy. Tak, no a po cestě ještě doložím jedny náhradní díly. A můžeme vršet, nemělo by to být nějaký těžký, je to kousek v podstatě, no, takže nečekám žádné komplikace, pokud si je nezaviním sám. Budu muset v tom městě pro jistotu dotankovat, protože... Protože tohle auto má velkou spotřebu a já jsem nevyrazil ani s plnou nádrží, takže... To by mě asi trošku omezovalo. No nevím, jestli tam mám zajíždět s tím přívěsem, jenže když ho tady odpojím, tak mi asi ujede, co? Tak, náhradní díly máme taky, teď to teda musím kus vycouvat. Tak stůj, to už stačí, jinak to dopadne blbě. Tak, tady se musím vytočit pochopitelně. Dobrý. Můžeme frčet, tamhle se stavíme u pumpy, toho určitě je zapotřebí. No, zase mi zase do toho zašlo pršet. Kam já pak jedu tady, takže já tady tentokrát vytočím já to, možná bych mohl. Chtěl jsem říct, že odpojím přívěs a to asi vytočím i s tím přívěsem. Sice to bude trošku krušné, ale... Dobrý, frčíme. Není to daleko, říkám, je tam jenom jedna jediná trošku těžká pasáž. Nepočítám tady tenhle ten průjezd bahnem a tam kus dál nějakým tím jolíkem. To neberu jako žádnou komplikaci, ale je tam taková ta pasáž, kde jsme opravili ten kamenopád, nebo jak se to jmenovalo. Tak tam si musím dát bacha, ale jinak nečekám žádné potíže, tím bude mít teda druhý úkol dneska, no a pak bych se ještě rád pustil do té trubky. No a pokud se mi povede splnit i to, tak budu spokojen pro dnešek. Ještě tam máme pak nějaké další zakázky na této mapě, ale ty si mohu nechat zase na příště. Ještě tam bude jedno místo, takový to, co jsme tam opravovali, ten náhradní most jsme tam budovali, ale to asi projedeme bez problémů nejspíš. No, pravda je, že tady jsem jel teda s nějakým jiným autem lépe, jo, ale už si nepamatuju s čím. A taky pravda asi, že jsem tu jel nenaložen, no, ale...
co ti tady nechce, teda, kamaráde? Jenom to počasí mi nevychází, zase nám tady léje. Tak dobrý, takže tuhle pasáž jsme překonali, teď tady mám teda ještě ten provizorní most. Ne. Tyjo, tak to bylo teda těsný. Proč se takhle hrozně nakláníš, kamaráde, to jsme si neujednali. Fuj, tyjo, už jsem selek, že už to letí. To měl jsem na mále, opravdu se to zastavilo úplně na poslední chvíli. Ještě malinký šťouchanec a už by to auto letělo na bok. No jasně. Jo. Nic není tak jednoduché, jak se zdá. Tak, odpověď příjez. Ne, kam jedeš? Dopředu, ne, dozadu. Když už jsi to tady takhle vyklopil, tak... No, takže na třetí úkol asi můžu zapomenout. No, tak bylo to sice trošku s komplikací, ale ještě je s komplikací, protože se odsud nemůžu vytáhnout. Tak musím se zase otočit. No, jako říkám, na další úkol můžem zapomenout, to už dneska nezvládnu. Trošičku mě tady zabralo napravení mé chyby poměrně hodně času. Teda jako trošku mě zaráží, že jsem to kolo poničil, protože tam podle mě nic ostrýho nebylo. To si myslím já, hra si to nemyslel. Tak.
že se odsud dostat a... Tak zaber, zaber, už to máš jenom kousek. Si tady hezky rozjezdil. Fuj, tak trošku komplikace, pro vás to bylo teda aspoň zajímavější, protože tady musel napravovat nějakou svoji šlamastiku. No teď ještě musíme tedy dojet tam na tu stavbu. To teda pro dnešek ukončím, protože jelikož toho prostě více nezvládnu. Respektive ne, že bych nemohl natáčet dál, ale už by na to nebylo vidět. Tak, tady se dáme vpravo. Jsme tam. Jednoduchá cesta se dá krásně zvorat, jak vidíte. Protože a jelikož já mám je tady za to, no doufám, že se to tam dá projet zatím. To je tak, když si člověk moc věří, no. Říkáte, že tady už jste jeli moc krát, že se nemůže nic stát. A ono může. Tak. Jo, já nemám ten kontejner zabalený, to pak jo. Skvětající podnik znamená skvětající ekonomiku. Skvělá práce s 1700 bodů zkušeností, 17500 peněz. A... No a... Jak říkám, pro dnešek to bude všechno, příště teda povezem tu trubku, no a pak si dáme něco jiného, nebojte se, ještě tady co dělat je. No tady když se podívám, zakázky tady mám nevydržel, to je právě ta trubka, budíš ropa, to je sem dovést 3 vrtní soupravy, každá zabírá 4 pozice, je to ve formě kontejneru. Vést to touhle cestou popravdě jako nevím, jo, to stejný s tou rourou. Nejsem si jistý, že to chci vzít takhle, možná to spíš risknu tady a pak se tady prodrat, jo, ale nevím, nevím, uvidíme. A nástroje pro vlek to možná zvládne příště taky. Protože to je jenom dovést 2 náhradní díly, jedny sem a na to mám tady připravený ANKčko. No a pak jsou tady určitě ještě nějaké zakázky, nehoda, ano, to taky nehoda, to je ten stavební návěs a ještě dvojkovové trámy. A obnova komunikace, to je na, už národní park, to mě nezajímá. Tohleto, no ty ostatní zakázky už se obávám, že jsou všechny na té druhé mapě. Pro dnešek je to všechno, mějte se krásně, ahoj.